Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa a tohle video je první v sérii Pyrotechnika versus ovoce. A v tomhle dílu si odpálíme mandarinku pirátem. OK, a takhle nám dopadla mandarinka po odpalu pirátem. A vy určitě odebírejte můj kanál, ať vám neuteče žádné nové video. A určitě lajkujte a sdílejte a komentujte. A já se na vás budu těšit u dalších videí a zdarec.